Čau všichni, zdraví vás Šimon z týmu Apex Racing, jak správně vidíte, máme úplně černé ruce, protože vám kluci řeknou proč. Protože to tady dáváme dokupy, samozřejmě. Yes, připravujeme pro vás kázeto, pro naše sledující, abyste se mohli jít povozit a dát to dokupy. Takže tohle je Day in the Life, sleduj, začínáme trošku později, ale to nevadí a vidíme se za chvilku. Peace. Ukaž nám řadičku. Vole. Tady. Takže tohle je kázeto, motokára s obsahem 125 kubických centimetrů. A to vy znáte. A to je Fiat. Zapťu. Takže my jsme se odsaď ještě nepohli. Kluci, co si myslíte o práci na kázetu? Kdo to nedělal, nepouštíte se do toho, kdyby něco my vás to naučíme. Teď se o tom A po ty vole, jak jsme vyjížděli. Ty vole, to je... Počkej, zastav! Zastav! Já nemám klíče. Jaký vole? Od baráku. Ty vole, tak ješ ty Jo. Takže chtěl jsem vám říct, že všechno, co se děje v tomhle vlogu, co vidíte, tak jsme licencovaní profesionálové a všechno, co vidíte, tak doma rozhodně neskoušejte. A jestli jo, tak nám hoď follow na Instagram a my přijedeme. Apex Racing. Jdem do Kánoe? 3 plyny, já ti udělám turbo. Zlé. Takže akce Hard Go to v raný dopadla dobře. Máme mikrofony. Chlapci, děkuju vám. Díky. Díky kluci, jste hodný. Fakt vám to nezapomenu nikdy. No, za týden už tam. Ty pane, můžete mě trošku podpořit aspoň v téhle těžké situaci. Díky. Ne, samozřejmě jsme rádi. Nicméně my jsme už teďka v Radotíně. A je to velký špatný, vidím. Dáš mi pusu. Řekni nám něco do vlogu. Bojí ne? Spojí Rain, hlásí se do služby. Borci. Si děláš prdel. No to je moc. Hele chlapci, takže co si myslíte o dnešních pojezdech týmu Apex Racing? Tak trošku se to rozpadá. Cože? Jo, paráda. To pojede to stát za to, jako vždycky. Hlavně, když už konečně jedeš, je to jedno. Točený první take. Co to jsi nezabral? Jo, bylo to tam vidět. A takže teď... Ty král. Teď se jdeme podívat na auto. Tu nejsraz. A no, náročný. Benga. A káp. Takže tady stojí tohle auto. A všichni tady na to koukají a obdivují to. Já teda to obdivuju taky, vůbec nevím, co to je. Co to je? Vůbec jsem mám šajna. Všichni tady já piče, vůbec nechápu, co to je. Takže tým Apex Racing se rozděluje na 2 skupiny, na ty normální a na ty zamávejte. To je sranda. No, takže tak nějak, no. Prostě my obdivujeme krásný nový auta a samozřejmě ve stáří je taky. To pohodeláno. Yes.
Brácho! Zase mi nikam utekne, já už na to nemám! Domů končím! Tu.